Takže A, vjezd ve shromážděném cvalu. X, stát, nehybnost, pozdrav. Shromážděným klusem vchod, v C na pravou ruku. RK, změnit směr ve středním klusu. K, zhromážděný klus. A ze středu L, kruh vlevo 8 metrů. LS, překrok. MF, střední klus. F, shromážděný klus. A ze středu L, kruh vpravo 8 metrů. LR, překrok. C, stát 5 kroků zpět a i hned střední krok. H, obrat vlevo mezi G a M, zhromáždění před poloviční piruetou, poloviční pirueta vlevo, střední krok. Mezi G a H, zhromáždění před poloviční piruetou, poloviční pirueta vpravo, MR, střední krok. RK, změnit směr v prodlouženém kroku. K, střední krok. A, zhromážděný cval. FLE, změnit směr. EB, půlkruh 20 metrů. P, jednoduchá změna cvalu. PFAK, zhromážděný cval. KH, střední cval. H, zhromážděný cval. HCN, zhromážděný cval. MIE, změnit směr. EB, půlkruh 20 metrů. R, jednoduchá změna cvalu. RMCH, zhromážděný cval. HXF, změnit směr ve středním cvalu. F, zhromážděný klus. A ze středu
X, stát, nehybnost, pozdrav. Takže jsme viděli úlohu L5 provedení Terezy Hábové s Edgarem. Oba dva reprezentují Horse Academy.